dnešního videjka. Dneska si ukážeme, jestli jde získat zdarma tenhle Emerald Pickaxe, protože je to plnej TikTok. Zároveň bych se chtěl omluvit, že dneska nebude stream, jelikož jsem fakt nemocnej. Pokud mi bude zítra líp, tak stream bude zítra. A pokud tam nemáte like, tak ho tam můžete hodit a schválně do komentáře mi napište, komu už taky vyjel tenhle pickaxe zdarma na TikToku. Dneska si ukážeme, jestli zdarma jde získat nebo nejde. Když se v podstatě tady podíváte na Fortnite a tady si najdete takhle oficiální Fortnite, tak tady vidíte jejich tweety. Poslední tweet byl 10. na novou sezónu. A oni na TikToku všichni dávali, že tenhle pickaxe bude získat zdarma, bla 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 bla. Dneska se na to mrkneme, tady dokonce někdo udělal, že ho má ve hře. Je to v podstatě předělaná tady tahle Star Wanda, nejhranější pickaxe ve Fortniteu, akorát, že je emeraldová, že je v podstatě taková průhledná. Za mě by klidně tady ten pickaxe mohl být zadarmo za nějaký Patrick event, jelikož za chvilku má Patrick svátek, pokud se letu tak za 2 dny, což by znamenalo, že jak, jestli znáte Pet Simulator, tak jak tam byl svatého Patrika update, takže by udělali update i ve Fortniteu a za challenge by nám všem dali zadarmo tenhle pickaxe, což by bylo strašně cool, ale nemyslím si to a myslím si, že je to jeden velký scam, ale pojďme se podívat, proč si myslím, že to je scam. Sami vidíte, že hodně na TikTok dávali, že to jde získat, že to fotili z oficiálního Fortniteu, samozřejmě to takhle není. Takže tady vidíte, můžete vidět, co Fortnite vlastně všechno dává. Tady vidíte všechno, co oni dali. A to je všechno, co dali. Žádný pickaxe takový zadarmo, že bude nebo byl. Není žádný takový tweet. Jinak schválně mi napište, komu už to taky vyjelo na TikToku. A když napíšete do TikToku Free Emerald Pickaxe, tak tady vidíte, kolik vám toho vyjede. Tady třeba kliknete tady na to třeba. Vypnu akorát zvuk. Tady můžete vidět, že týpek píše Emerald Pickaxe je zpátky. Pokud se nepletu, tak Emerald Pickaxe v životě nebyl, ale můžete schválně napsat, jestli někdy v životě byl. Když tady třeba další videjko tady máme, zvuk je vyplay, tak tady vidíte, že týpek tady v podstatě má jenom Fortnite Emerald Pickaxe, že zadarmo. Ale dokonce někteří mají aj třeba, že Emerald Pickaxe, a k tomu mají nějaký odkaz ve svém popisku, že v podstatě, když nevím, jestli tady zrovna někdo takový je, asi tady nikdo takový zrovna není, třeba pojďme se třeba tady na toho, že všichni, jo, tady, když na to kliknete, tak je to scam, může to být hack, že vám třeba někdo hackne váš účet, nebo dokonce to může být, že vám někdo prostě dá se vám vír do počítače, určitě to neskoušejte. Podle mě je to určitě fake, jelikož tady sami asi můžete vidět. Tady sami můžete vidět, že tady je napsaný Fortnite Games, přitom Fortnite takovou profilovku nemá, protože jak můžete vidět, tak ve Fortniteu je nová sezóna, což znamená, že Fortnite má změněnou profilovku tady na tuhle, tady tu profilovku má a ne tady tu, takže určitě na to nenaleďte, kdo jste videjko dokoukali do konce, tak já vám děkuju. A ještě jednou omlouvám se, že není stream. Protože když mluvím, tak něco strašně utí kašlat, mám strašnou rýmu. Takže pokud mi bude hnedka líp třeba zítra, neslibuju to, že zítra hned, ale pokud mi bude líp, tak to třeba zapnu zítra. Pokud se vám tohle videjko líbilo, můžete tam dát like a odběr a my se vidíme příště a čus čus.